místních hrách konaných na území Uherského Hradiště. První starověké hry se podle zprávy historika Hippiase z Elidy konaly v roce 776 před naším letopočtem v řecké Olympii. Odtud název olympijské. Logicky. V Řecku se konaly obnovené olympijské hry v roce 1896, o které se zasloužil francouzský pedagog, historik a vášnivý milovník sportu baron Pierre de Coubertin, který přišel s myšlenkou obnovit zašlou tradici antických olympijských her v celosvětovém měřítku. Je to pravda, jsme trochu zašlé, ale i proto jsme my dvě cestou byli z Olympu, abychom posvětili tyto hry. Původně chtěli najmout žitkovské bohyně, ale ty prý nerozumí sportu. Vše je tedy, zdá se, připraveno. Diváci jsou, jak jsem slyšela, aspoň nějaký smích. Něco tady je. My je nevidíme. To je možná dobře. S vás, že ty zatleskat. Mně se líbí, že jsi si nutila poples, když ti nepřišla pointa. Já vím. Já jsem potřeba vědět, kolik je tady lidí. Víš, jak se vám snažit. Takže. Můžeme odstartovat zahajovací ceremoniál a přivítat soutěžící týmy olympijských Rocasso Show Dance Her 2019. A jako první přichází mladý tým rozcvičky. Mávejte děti, je to dneska na posle. Celé dění prvních zimoletních olympijských her. No, ha, to je ten důvod, proč je pořádáme v lichém roce. No. Od notebooku vás zdraví Bárano Čármejčková. No a také jsem samozřejmě zařadila na plac a do terénu svoji kolegyni, která vás bude sledovat na stadionu. Je to Kateřina Zdořivá, reportérka Hašková! Zatím je rozcukaná a bez bod, ale já to napravím samozřejmě. Ale tady je takové hezké vytřené šneco, takže je to v pohodě. A my přistoupíme rovnou k prvnímu číslu. Určitě. Ti nejmladší. Bude to formace, skoro bych řekla mini formace. Prosím vás, diváci a publikum, soustřeďte se na jejich tanec, protože budeme po vás něco z toho tance vyžadovat. A já se zatím zeptám, jste připravení?
Ne. Líp. Uvíte to líp. Jste připravení? To je to. No tak jdeme na to. Mini děti na scénu. Mini děti, to je. Pojďme. Televizor, správka, cepočka, odložíme tablety. Nechceš přece doma sedět jako kročka, nápad hlavou neletí. Tak si ten, čo se hodí tady, tak si ten, kdo má zlobtý strach, tak si ten, který v dati stojí a všetky výzvy praví. Tak si ten, čo se stále vláda, tak si ten, komu se nechce nič, zapomí na to, kdo se na to. Skáčem z vána, všetko ma to baví, celé tělo zapája. Ten, kdo športuje a cvičí, býva zdraví, energie veľa má. Povej za mňa, čo je to dobré. Na imunitu kosti svaly, aby ste pohyb stále mali, aj preto, aby ste dobre spali. Tak si ten, čo sa stále vláda, tak si ten, komu sa nechce nič, zavlíkni za to. Připravit, jedem!
toho sponzora. Rexona by byla perfektní. Tak, pojďme na to samozřejmě, vydáme se za první závodní disciplínou. No, pojďme se podívat na to, kde to vlastně všechno začalo. Na počátku 17. století uzavírali šlechtici sázky, čí lokaj je rychlejší. Samozřejmě vybírali sluhy rychlé a odolné, a to samozřejmě také v chůzi, jako já svou kolegyni. Není tak rychlá, no, o to je možná odolnější, každopádně vedle ní vždycky vypadá líp, a tak jsme se domluvili, že si půjdeme spolu projít, tak počkejte, akorát vypadá, že jsi se poměla sednout. Ne, nám chybí robistr zraky. Tak, my se jdeme projít, jo. Takhle to u nás normálně jako běžně vypadá, když se napíše, my se jdeme projít. Ano, čau. Ahoj, kde máš holky? Kam se? Já si to popletla té chůze a myslela, že jdeme na ranní sushi. Jo, to je klasika, jo. Já chci sportovat, ona žrát. Taky ty postavy podle toho vypadají. Prostě tu hodíčkou nepřichtě. Trýže je zdravá. No. Já bych přivítala tady naši první dvojici Antona Baňa a Elišku Vejtíkovou, kteří budou závodit v rychlochůzi a doufejme, že nebudou potřebovat ani hole, ani hůlky. Snadné ty francouzské. Ale ty mám rukový. Příští
vás pustím k vodě. To byste chtěli, co? Aspoň si cáknout. To víte, že? No, čeká nás totiž jeden nečekaný pár. Na Deblkánoji se nám představí Mikuláš Malina a oproti původnímu plánu v programu se jeho partnerkou stane Lucie Krštofová. Můžeme si jen domnívat, zda Barbora Blahová, která s ním měla jít původně, dostala mořskou nemoc, nebo byla Sofiní utopena. No, samozřejmě přepojeme do kanálu na baťák. Zdravím z kanálu. Jako trošku sprádek. Já mám tady takovou otázku. Já se zeptám nějakého pána, a kdyby to se nepovedlo, aby se nestratila dáma. Dobrý den. Vypadáte mu dobře. Jak se jmenujete? Martine, jak je rozdíl mezi kánoem a kánojí a kajakem? To jsem si myslela. Právě z toho, co vůbec se zeptala muže. Jo, protože jako se už jen by to byl teda písek. Já mám takovou jednoduchou jako pomůcku, že závodník v kajaku neboli kajakář v lodi sedí, když to závodník na kánoji, takže kánoista klečí. To znamená, dámy, jestli chcete být požádány o ruku, rozhodně zvolte kánoistu. Protože ví, jak se klečí. Jo, takový Martin Doktor. Martin tady. Jo, Martin Doktor. Martin Doktor je vlastně nejznámější náš kánoista, protože v roce 96 v Atlantě získáme dvě zlaté medaile, ale prosím vás neplést s doktorem Martinem. Jo, tak to nefunguje. A jenom ještě možná nejslavnější průkopník kanoistiky byl samozřejmě starý dobrý Vinetu, ten taky. I když na některých obrázcích sedí, takže je to trošku jako podfuk, ale vzhledem k tomu, že Vinetu asi vymyslel Karel Maj, tak se tomu nemůžeme divit. On si vymyslel celé Indiány, že jo? No ale já už se pozvu teda Mikuláše Malinu a Lucii Krištofovou a bude to jízda. Přivítejte potleskem. Koupím si po prázdninách kánoe, docela malé jen tak pro dva lidi. Nahoukám po přehradě aoe, a potom můžem milá jet. Přes půlně poplujeme kánoe, do dálek bude výřiční hloubí. A já si na kánoji jak noe, od nebudu celý svět. Poplynou sem tam se mi nezdukem tát. Větším se budu mazit s lidskou hladinou a my dva spolu zrovna tak. Můžu a se trpím závadu. Nejčastěji z mě, než je za vodu. Spíš přišel čas se pustit a od snah se oprostit. Být za spadným čulem společnosti, žít za mě, podle cizích návodů. Ten za dne, na pochodu, důchodu. Všechno hodit to za hlavu, přiznat si, že jsou tamu a s přístavu se svrchlou na vodu. Let's go.
bez dnes, ale nevšimne si, že se blíží. Yes, yes, yes. Celý můj život podle mě hodě. A dítě vzvědí, co furt ten závodě. A závědy a tohle jde mi na tebe mání. Kam vráží mě zemí. Celý můj život podle mě hodě. Nasadili koničky na nosy, nadělovali si vlasy i těla, oblékli více či méně pozoruhodné úbory a vyrazili na synchronizové plavání. Ty to nejde, co? Máš nějaký frňák. Já mám, no. Kde vám dát si koničky na nos? Ano, no tak vy máte ale malé čelinky, že jo, děcka. Já jsem chtěla při těch plavkách, ale pak jsem se rozhodla, že vás nechci poškodit. Se zalupánek. Očividně akvabela bych nemůžu, protože ani ten kolíček mi nesedí. Takže jsi v bazéně. Jsem, takže asi jako správná žena se vrátím potně. Jako špatná kuchařka možná budu radši pověsit do prádlu. A vy si užijte pokročilou přípravku a jejich akvabely. Měl bys plavat, nevíš co, tak plav. Přestaň, nebo tohle blbou melodii už nevíš, že tu z hlavy. To jo, vím. Yeah.
závidíme jim tu vodu, závidíme jim tu vodu. Ovšem, pojďme se podívat na fenomenálního českého olympionika, kterým bez pochyby je Erno Zátopek. Získal na olympijských hrách v roce 1952 v Helsinkách 3 zlaté medaile, když ovládl nejen běh na 5000 a 10000 metrů, ale i maraton, což se nikdy nikomu jinému nepodařilo. Otázka zní soutěžní. Kolikátý maraton v životě to pro Zátopka byl? Tak, máme i výhru. A, jsem slyšela, první, musíte se mnohem přeběhnout. Jestli si stojíte za svým názorem? Nejdu. Čeká, co bude za cenu, víš? Jo, a co bude za cenu? No, původně to bylo jako, že předtím byly lístky na další soutěž. Ne, takhle, to předtím to byly lístky na soutěž, na další představení, až na to, že ve finále vítězky dostali dvě ovocné kapsičky pro vážené děti, jo? No, přesně. Takže teď můžu nabídnout jenom to, co máme doma. Dva kolíky na nosy, jo? Takže kdybyste jako dneska měli vedle sebe nějakou souseda, který jako ne úplně libuje, tak se to třeba hodí. Takže, kolikátý to byl, Kateřino? První! Výborně, nechci ty kolíky, ale dostaneš kolík. Ne, já bych mnohem radši udělala rozhovor s někým mladým, krásným, významným a rychlým. A už ho vidím, vypadá dobře, vypadá mladě. Já tady samozřejmě vítám pana Emila Zátopka, jak by řekli v USA e-maila Zátopka. Pane Emila, řekněte mi, co člověk musí dát pro to, aby se stal běžeckou sportovní legendou? Nemyslíte si, že já jsem se nějak lišil od svých kamarádů, když jsem byl tak mladý jako vy. Trvalo mi to 3 roky, než jsem vůbec vyhrál první závod. Ale dobře jsem si všímal těch atletů, kteří u nás běhali přede mnou. Učil jsem se od nich a vidíte, dosahl jsem nakonec lepších výsledků než oni sami. A že po mně zase přijde někdo lepší, to je jasné. Občas rád si cestu zkrátíš.
Emil prostě byl ducha přítomný a hned chtěl tančit. No, milí diváci, tomu neuvěříte. Čekali byste všechno, ale aktuální záběry na mé vypnuté obrazovce, protože mi nikdo nedal heslo k tomu roubuku. Dál ti heslo, máš na první stránce těch keců, co říkáme. Tak to už je později. No, tak ukazují každopádně, že rozhodčí měří na startu závodníkům výšku ponožek v cyklistice, jo? A ty podle pravidel nesmějí přesahovat za polovinu vzdálenosti mezi kotníkem a kolenem. Tím se má zabránit používání kompresních ponožek u bučoch, samozřejmě ne, teda i bučoch, u nich se předpokládá, že napomáhají zotavení a vylepšují výkon. To jsi viděla, Kateřina? To jsem nevěděla, ale nepřekvapuje mě to a pozvláště my Češi to asi oceníme, protože co se týče ponožek, tak neponecháváme nic náhodě. Tím naším modním vystřelkem, s kterým jsou ponožky v sandálech, to potvrzujeme. No jistě, to i Karl Lagerfeld zařadil do své kolekce. Karl Bicycler. A co se týče cyklistiky, tak tady jsme samozřejmě správně, protože kde jinde než tady u nás na jižní, potažmo jihovýchodní Moravě bychom měli závodit na kolech, přece jen jihomoravskou krajinou mezi Vinohrady od Uherského Hradiště až vlastně po Znojmo vede už asi 1200 km značených vinařských cyklostezek. No a já doufám, že Hána Marečková a Richard Patočka mají natrénováno, mají ponožky v pořádku a jsou střízení. Jakoby dvě. Tak to je jedno proseko baru. To znáte, ne? Tak já přivítejte jako tleské. To nic, to není ani nula jedna. Já vám nikam mohla říct, zakrát cyklistika, hezký sport. Strčí celou cyklistiku řídítkama do prdele napřed. Na hovno. Nic mi už za... Prdele mě volí, záda mě volí, žízeň mám. Když se nebe sluncem vypadá, we'll be right back.
chtěla moderovat Petrou Vichnarovou. Tak. Nebo Robertou Zárubovou, třeba příště. A já hledám z Kunovic, kde jsem přijela navštívit Zuzanku, jak se přezdívá legendárnímu Naganskému expresu, který přivezl naše chlapce z Nagana, což byl největší olympijský úspěch našeho jakože českého hokeje. A ptala jsem se Zuzanky, jaké to bylo. Ano. Cestu Ručínského, viď? No, ano, samozřejmě. To známá taková ta věta, kdy Ručínský po návratu a přistání na Ružině dostal dotaz, jaký byl let, a on odpověděl. Let byl dlouhý, trochu jsme si ho tou zlatou medailí zkrátili, parta byla výborná, drželi jsme pospolu i v tom letadle, ten let byl vynikající, trošku jsme se pobavili. Z jeho řeči vyplývá, že nejspíš částečně se naučil japonsky, a tak je velmi těžké mu porozumět. Ano, jako Zuzanka říká něco podobného, kdy tam bylo asi 150 lidí, včetně Kateřiny Neumannové, takže asi byla zábava. Děkuju, Baro. A mám jí dobře píchat, když jede, že? Vůlka má samozřejmě. Jsem ráda, že máme to večerní představení. Děti, kdybyste tomu nerozuměli, rodiče vám to vysvětlí. No, vůlka má, to sněhu. Jo. Nicméně se traduje, že kromě posádky slavy snad všichni i zadejtí abstinenti. Židu prvního mezipřistání v Jekaterinburgu se údajně vypilo 3000 třetinek Plzní. Tak už víte, co znamená, že letadlo potřebuje natankovat. Jo. Přes dým doutníků nebylo vidět na krok a i koberce byly napité alkoholem, že je pak museli měnit. Posádka... To napité je tam schválně, že? Ano, ano. Nebo ne, posádka prý chodila umlaňovat hokejisty, aby se nešikovali v salonu a neskákali. Kdo neskáče, není Čech, ho, ho, ho. Ty jsi tam snad byla, tyhle. Tak trochu. Vypadáš dobře na to, že jsi pařila v 98. Jistě. Archiv. Blbý, když mi teďka došlo, že jsme spolužečky, ale jako... Ne, nicméně posádka chodila umlaňovat hokejisty, aby neskákali, že tam opravdu mi potom hrozil pád letadla. A já doufám, že pády neohrozí naše další číslo, čímž je hokej formace skupiny C. Pojďte na scénu a vytleskejte. Powerplay!
podívat na surfing, který nemá s Českou republikou zdánlivě mnoho společného. Ale pozor, i my máme samozřejmě surfařskou elitu. Bohužel česká surfová špička má k té světové asi stejně daleko jako český fotbal k brazilskému. Kopnout do balónu umíme, ale Brazílie nám vždycky porazí. Je údajně velká nevýhoda, že nemáme oceán, kde bychom mohli trénovat. S tím souhlasím. No a já přepoju do studia. Do studia, přepojujeme do studia. A já přepoju do studia. Přepojila jsem do studia. Teď co děláš, prosím tě? No surfuju, co bych dělala? To je dotaz. Co ty tam stojíš, jak prknu? Já prknu? No pravda, když se podívám, to je spíš vor. A víš co? Odpluj. Ať můžou přijít zkušenější surfaři. Anna a Martin Holznerovi. Thank you.
možná se vám zdá, že s Kateřinou občas spolu tak jako trochu boxujeme a fightujeme. No, já myslím, že ode mě bys nechtěla dostat pěstí. Já myslím, že kdybych já napřála ruku, tak ty budeš pod ní. Ale víte co, my už jsme spolu strašně dlouho. My jsme spolu... Jako ne, že my jsme spolu chodili. Prosím tě, chodili, ale ve školky, samozřejmě. Za ruce tehda ještě. A tehdy to bylo ještě povolené, teď by to bylo divné. No a musím taky říct, že jsme spolu bojovali v té, jakože, lehké uší váze, střední váze... Bojím se, kam míříš. No. A bojujeme spolu doteď. Ano. To bude asi nejvíc divnější, pak bych se musel kategorii jako tank. Nebo tak? Tank má někdo řízeň, nás někdo tank. Ale my právě dostaneme, to ne. Já se bojím, že mi dostaneme potom, že jsem natankovala, no víš potom. Já myslím, že to dostaneme všichni, protože přece jenom je tady teplíčko, tak pojďme to zrychlit. Ano, pojďme do ringu. Ring volný a v něm se dnes utká Michal Hruboš a Terezie Křenová. A jestli vám je, lidi, skutečně velké horko, tak vám chci říct, může být hůř. Představte si vám, že to přelelem. Blablabla, hrubost. To zase jenom mimochodem včera v Kunovském rozhlase, jo? Ale vážně, inspirovala. Ne, pokud je vám horko, tak si představte, že může být hůř, protože by vám třeba někdo, jako Mike Tyson, mohl ukousnout ucho. Tady to snad dneska bude bez krve a přivítejte Michala Hruboše a Terezii Křenovou. We are going to witness the most anticipated match in the history. Let's get ready to rumble!
Dámy a pánové, z hlediska historického si určitě vzpomenete na to, možná ze školy, že na prvních olympijských hrách podle dochovaných pramenů závodili pouze muži, to jsem se uzvěděla přímo v Olympii, a to úplně nazí a natření byli jen olivovým olejem. Tak takovou podívanou už asi nezažijete, nebo možná zažijete, ale musíte vyrazit na kole přes les na pooranou nudistickou pláž v Ostrožské Nové Vsi. Já až tam pojedete a řeknete si, tady někdo grilluje. Ne, nudisti se natírají oliváčem. Tak, asi. No ale víš, co mě by zajímalo, jak to padá s našimi reprezentanty ve veslování, protože přece jenom jako k té vodě je blízko tam. Ano, já už zdravím ze Štěrku. Kde se utkají ve veslování, tady naše veslice. Jinak veslařské disciplíny se mimo jiné dělí na párové a nepárové. Ty nejpočetnější jsou takzvané osmy, takže párová osma, nepárová osma. Ale jelikož součástí naší veslice je i pár z Kunovic, kde, jak je známo, mají pořád všeho málo, tak naše veslice je deseti veslicí. Dámy a pánové, seniorská formace je veslování. Thank you.
pojďme dál k dalším zajímavostem. Těšili se, že si konečně zahrají o olympijské medaile, že budou bydlet v olympijské vesnici, že pod pěti kruhy konečně uslyší svou hymnu. Nebyli to Hradišťáci. Ani Staré město. Ano, ani Kunovice. Jenže to vypadá, že nejlepší skvošisté světa znova ostrouhají. Prostě místo jejich sportu má být na olympijských hrách v Paříži v roce 2024 breakdance. Jste tady chtěla hodit s košovou raketou, ale u Majíčku z košové rakety vypadají jako badmintonové. Aha, to jim zaměnil, já jsem se bála, že hodíš bydlem. Ale kdyby hrála skvoš, tak byla fakt naštvaná. Jako breakdance, jako to už tam tyhle můžeme prostě soutěžit v pití tupláků v Oktoberfest za Německo a v kozáčku za Rusko a taky tam. Aha, dejte, co bylo za Moravu. No, u nás? Co bylo u nás? Werbung. To tam dáme. Jo, u nás. Přepíšeme petici. Ne, uděláme nový pětiboj. Tam se taky jezdí na koni, uděláme jízdu králu. No to bysme mohli. Tak víte co, my to se píšeme a vy to podepíšete, jo? Já nevím, já budu ty koně cestovat na tu olympiádu. Letadlem? No, tak nějak bysme tam přelezli, hoře to bude s těma jezdcema. No tak letadlo máme. Ano, to máme, ale některé tam nepustí. Pojďme, přivítejme tedy dvojici, které se teď může říkat taková breakdance dvojice, tedy sportovní tanec jejich disciplínou. Radek Mucha a Jana Gryšenko, jejich sportovní tanec.
sledovali ve studiu, musím vám říct, že by to mohlo být taky ping-pong, jak měli tady ty oči. To bylo něco. Ale nejenom mě, já jsem viděla i tu pání kolem. Ale dámy, vy se nesmějte, protože vy jste na tom byli podobně. Jo, takhle. Kolik peří, že? To je, když bylo tíku na kurníkem. Neboj. Tím jsem se hrej nechtěla tíku. Já jsem nic nechtěla. Ne, to bylo i na duchu. Ty jsi taková praktická. Určitě. Když už máš toho manžela, musíš jenom na praktické věci. Jo, no, já jsem měla říct něco, jak říká praktické, aby to nebyly praktické na prachy, ale... To může být tak, to už je jedno v tomto stavu. Pojďme ale na našem vztahu tady v studiu a je to... Ale co se týče peněz, tak má na téma, že jo, fotbal, tam vždycky se točí peníze. Perfektní to je. Akorát se teďka tak říkám, že od poslední účasti českých fotbalistů na olympijských hrách uplynulo už dlouhých 19 let. No. Tak to snad dřív ten surfing, ne? Prolovíme vlny. Já si myslím. Že ten oceán odtoku tunelem už bude dost. No, pojďme samozřejmě dál. Protože je to potřeba vůbec na pravou míru, co nás čeká. Ano, je to potřeba, takže si tam jak Borghiová výstřih máš taky podobný. No. Já se dobojím, aby pára po mě nechtěla, bych dělala rejk prantenga. Já jsem se teda dneska opalovala, ale... Ještě to není málo. Já jsem taky skunovic. Jo. Ale já myslím, že nejblíž tím měla dneska Jana Grišenko, jo? To je pravda, no. Protože takhle, já to chápu, ona černá ze štíhluje, že? Vlastně, jak jinak. A ty jsi říkala, víš, jako, že ta Borghiová, to je s tím náražka, s tím výstřihem, já vím, že jim to na té televize občas píšou ty dotazy, nebo takové ty vzkazy a tam jakože, no, má moc velký výstřih, tak já mám strach, že po skončení tohoto představení tam bude měla malý kůzu. Nebaru, já bych se těla si to obavaju, Helika. Já se toho bojím, víš jak, aby to nebylo uměrné výplatě. Pojďme dál. Takže kdo je na řadě? Na řadě, no takhle, jak jsi říkala, ty naše fotbalisti, bylo to špatné, byl takhle Ujfaluši, Baroš, Sionko, Jankulovský, trenér, Brückner a stejně to nepřineslo žádné ovoce, vůbec ne zlaté, takže doufám, že naše basic formace si s tím fotbalem poradí o mnoho líp. Jistě, to aspoň reprezentuje trošku. Pojďme na to. Now
považovat Brita Johna Hollanda, který přišel sledovat tenisový turnaj na první hry v Aténách pouze jako divák. Když ale viděl úroveň hry, šel si koupit raketu, přihlásil se a zvítězil, dostal zlatou. Je to borec prostě, no, ale tak přemýšlím, v čem bychom mohli třeba my jako s Kateřinou uspět takhle jako lajci, že jo, na nějakém olympijském turnaji, závodě. Já už to mám! Já se bojím. Neboj se. My bychom mohli vyhrát v mlácení hubou. Protože až to zařetí na olympiádu, tak my to vyhrajeme s kadencí lehkého gulometu, porazíme všichni ostatní ta. Trošku, já tě tady celou dobu sleduju svým větřávým okem, jo? A musím konstatovat, že není opravdu na to, když v deblové dvojici panuje takováto shoda. Bařina kadence mi často bere slova z úst, tentokrát mě vzala očividně asi i výhodu podání. Okay. A potom jsem to, no, já jsem, počkej, ty, jak jsi říkala, de? De co? Debu? Deblové, já jsem ti rozuměla debilové, už jsem si říkala, no to teda jako... Nepotrefená husa, když se ozve, jo? No, ne, já už tady máme připraveny naše tenisty, naše reprezentanty v tenise, takže já raději přivítám ten Radovka Alexandru Kolenkovou, aby mi po bářeném přísném breaku nebylo do breaku. Přivítejte je potlaskem. Thank you.
z nejsledovanějších disciplín je krasobruslení. Samozřejmě je to trošku narušitel v tom našem programu, takže díky tomu jsme museli také uspořádat ty letně zimno olympijské hry, protože prostě tenhle ten sport sice byl hodně letní, ale teď je zimní. A vidíš tady let? Já ne. No, já taky ne. Navíc inline bruslení se taky hlásí o možnost účasti na olympijských hrách, zatím teda neúspěšně, ale dá se očekávat, že tento divácky velmi atraktivní sport na olympiádu, že se tam brzo probojuje. Jedná se tedy o inline rychlobruslení, ale kdo ví, třeba se někdy objeví i inline krasobruslení. Hele, necpíš se mi do studia, jo? A víš, přivítejte Štěpána Svobodu. Se nás posvítejí tam. A Veroniku Důvkovou. Proč jsem si vybral krasobruslení? Miluju v tom tu preciznost. Miluju, jak jsme na ledě úplně synchronní. Otevři oči, podívej se na tohle. To je náš velký tah. Věř mi. Mekenátor? Jo, ale kašli na název. Je dočasný, než vymyslím něco lepšího. Jdem na to. Co? Jo, ty to chceš? Jo, teď hned. Mluvíš o té figuře, já myslel, že mluvíš... Jo, vím, co jsi myslel.
včera zveřejnil konečný výběr sportu, který uvidíme nově v Tokiu v roce 2020. Je tam karate. No, celá karate společnost je najednou rozdělena na dva tábory. Jedni karate na olympiádě podporují, druzí jsou proti a mně je to jedno, i když mám černý pásek. Co ty, Kateřino? Já souhlasím s tím názorem, je podle mě velmi dobrý. Já jsem se tady trošku studovala bojová umění a zjistila jsem, že kromě karate existuje také disciplína šurité nebo tomarité. Taky bych tam možná zaradila nějakou takovou pravou moravskou disciplínu počuník. Počkej, to by nahrával úplně krásně. Tak tuhle tu disciplínu, myslím si, že projel náš nejmladší poslanec Ferry. Takže poršická disciplína. Víš, jak ono se totiž vykládá, nebo já nevím, co teda tvrdí o Rusovu nebo kde, a to mě je úplně jedno, ale tady se nese. Že ho prostě nemá sahat na ženské pozadí v dané paní, když je vedle ní manžel. A nebo má chodit na tréninky počuní. Tak. Jo, a tak je pozor ještě, jo. Ne, máme počuní, máme šurity, máme tomarity, ale mě nejvíc, ohledem na počasí. Zaujal bojový styl s názvem Nahate. Jo, a nicméně doufám, že Linda Ondrušová a Matyáš Grossman budou oblečení. Ano, prosím vás, nahaté až doma večer, jo? Tak pojďte na scénu. Já nevím, jestli bych tam měl dneska chodit, já mám ty špatný dny. Špatný dny? Tady máte dalšího zájemce. A ty jsi kdo? Kámo. Já jsem dračí bojovník. Pokaž se na tohle podíváme. Thank you.
hodně měla být za tu suchou moderátorku. No, to mi moc nejde. Ale myslím si, že vám taky ne, protože vzhledem k tomu, jaké je tady vedro, tak jsme všichni mokří, víte kde. No a jelikož stoupá i vlhkost a my se blížíme do finále, tak je potřeba říct, že se přesuneme na bazén do akvaparku v Uherském Hradišti, protože tam už na nás čekají na svou rozplavbu Radomír a Alice Mlejnští. Pojďme na to! Naší chlavecké exibice i dnes budeme mít možnost vidět tady 16 elitních plavců České republiky. První dvojici tvoří mladý muž a slečna. Dámy a pánové, na místa. Yeah.
Šmeknou, Kačenko, já ti děkuju moc, že to toho šlo se mnou, protože já to tady většinou vždycky jako mám na starosti sama a jsem strašně ráda, že celou republiku dala, aby mi to stála po boku. Já mám radost, že jsi měla do koho rýpat, ale bylo to samozřejmě za... No, tak ale vidíte to, že to prostě se k tomu... Chtěl jsem odložit věneček, ale budu si ho muset... Ne, ty si ho nechni, ty ještě nemáš děti, tak na to, že máš stále zelený a stále na hlavu. Já děkuju, že jsem tady...